Ahoj, já jsem Gergon a vítám vás u prvního taháku. Dneska se podíváme na rasy v D&Dčku. Nebudu je zatím rozebírat nějak podrobně, to si nechám na nějaký konkrétní díly, až budu potom vždycky přebírat nebo probírat jednu rasu po druhý se všema detailama. Nicméně dneska bych chtěl udělat takový celkový pohled na to v podstatě, jaký všechny rasy k D&Dčku můžete najít a kde je najdete. Protože jich opravdu hodně, dlouho mi trvalo, než jsem dohledal všechny možné spojky, kde co je. A udělal jsem si v tom takový přehled a teďka se o něj s váma podělím. Vycházet budu ze 4 základních příruček, kde je 90% těch ras připravených a jsou to v podstatě oficiální verze těch ras. Je to teda příručka pro hráče, potom volou v průvodce netvory, stvůrami, Mordekain, jeho svitek nepřátel a průvodce mečovým pobřežím. To jsou ty základní 4 příručky, ze kterých budu vycházet, kde většinu těchto postav najdete, nebo aspoň, jak jsem říkal, ty základní. A potom vám prozradím, kde najdete spoustu dalších zajímavých ras. Takže jdeme na to. V klasický příručce pro hráče najdete člověka. Tam toho není moc co řešit, prostě člověk. Pokud se dá člověka, mě to nikdy moc nebavilo, ale lidi některý tomu dávají přednost. Takže člověka najdete tady, je takový univerzální, nemá žádný podrasy, prostě člověk. Potom tady najdeme elfa. Elf už v základní příručce má 3 podrasy. A najdete tam lesního elfa, vznešenýho elfa a temného elfa. Pokud by vám to bylo málo, tak můžete hrábnout po Mordekainenovi. A tady najdete Eladrin, což je podrasa elfa, která se ještě potom dělí podle ročních období. Jarní, letní, zimní a podzimní. Podzimní, zimní. Takže podle ročních období ještě můžete být Eladrin. Potom tady najdete mořského elfa a Shadar Kai, což jsou elfové ze Stínopádu pod vedením Raven Queen, Havraní královny, nebo Vraní královny. Tak, to by byly elfové. To znamená, celkem jich máte 6 podras. Potom tady najdete hobita v základní příručce, ten tady má 2 podrasy pořízek a tichošlápek. Pokud byste chtěli něco trošku zajímavého, tak v Dobrodruhově průvodce mečovým pobřežím najdete v českém překladu duchomudr. V angličtině to je Ghostwise. Neznám žádný lepší překlad, jak by se tohle dalo přeložit. Nicméně je tady a je tam k dispozici. Jinak se týká různých překladů, tak budu vycházet z toho, co najdete na kostce, na D20. Takže když tak mrkněte tam, pokud byste potřebovali něco dohledat. Tak, po hobitovi máme trpaslíka v základní příručce a tam máte podrasy horskýho a kopcovýho. A potom, jak v Mordekainovi, tak ve Sword Coast najdete Duergara, což jsou šedí trpaslíci. Takže třetí je ve obou příručkách. Můžete tam najít třetí typ trpaslíka. Potom v základní příručce máme klasického drakorozenýho. Ten žádný podrasy nemá, ale můžete si tam vybrat původ. Jaký drak byl jeho předkem, bílej, černý, stříbrný, zlatý, modrý, červený. A podle toho potom má nějaké svoje schopnosti. Ale není to klasická podrasa, je to jenom typ draka, ze kterého drakorozený pochází. Potom v základní příručce najdeme gnóma. Gnóm tam je lesní a skalní a pokud byste chtěli hrát za hlubinného gnóma, za Svirfnebli, tak ho najdete v Mordekainovi, najdete ho i ve Sword Coast a potom ho najdete i v jednom dalším rozšíření, o kterém budu mluvit. Takže hlubinný gnóm opět k dispozici v obou těchto příručkách. Potom přichází Pool Elf. Pool Elf sám o sobě podrasy taky nemá, nicméně pokud chcete, tak potom v Dobrodruhově průvodce mečovým pobřežím najdete 4 typy podle toho, kdo je jeho rodič. Pokud jeho rodičem z ty elfí poloviny byl lesní, vznešený, temný a nebo mořský elf. Takže všechny tyhle 4 verze k půl elfovi najdete v této příručce. Tak, potom máme půl orka, tam zase žádný další podrasy nejsou. A poslední rasa v základní příručce je tiefling. Ten sám o sobě žádný podrasy nemá, nicméně Mordekain nabízí varianty, protože tiefling má svoje předky v 9 peklech a klasicky to vychází z toho, že
má předka v kruhu, který mu vládne Asmodeus, pán pekla. To je ten základní tiefling. A Mordekaj nabízí možnost, že si můžete vybrat kterýkoliv jiný z těch 9 kruhů pekla, nebo z těch 9 pekel, odkud ty jeho dovednosti, vlastnosti, předci prostě pocházejí. A podle toho tam jsou rozdílné vlastnosti toho tieflinga. Takže je to jakoby 9 podraz tieflinga. Co je na tom velmi zajímavý, každá ta podrasa má trošku jiné vlastnosti. Jednou se přidává k síle, jednou k obratnosti, jednou k inteligenci a podobně. Což znamená, že pokud chcete třeba hrát tieflinga a vybrat si ho pro nějaký zajímavější povolání, než je třeba černokněžník, takový typický, tak si vyberete jiný kruh pekla a dostanete na začátku bonusy třeba k síle nebo k obratnosti, pokud chcete hrát povolání, který potřebuje tyhle ty hodnoty vyšší. Takže myslím, že to je velmi zajímavá varianta, jak si tieflinga udělat třeba nabušenýho válečníka s vysokou silou. Nebo zloděje tieflinga s velkou obratností a podobně. Tak, to by byl základ. Tak, co potom bude dál? Pokud se koukneme na vola, volotampa, tak tam najdeme několik ras. Ten je v podstatě založený na nestvůrách, na bestích a přidali tam samozřejmě hráčský rasy. Najdete tam Asimara, který může být strážný, trestající anebo padlý. Potom tady najdete Firbolga, který podrasy nemá, Goliáše, Ještěrce, Kenku, ten se mi hodně líbí, Tabaxi a Tritóna. Což je hromada nových ras, za který můžete hrát. Nemají svoje podrasy, kromě Asimara, ale jsou zajímavý. Myslím si, že i vizuálně jsou super. Takže tyhle všechny najdete ve Volovi. Kromě toho ve Volovi je ještě několik dalších ras, které tady jsou uvedeny jako rasy nestvůr, ale jsou tady k ním hodnoty, aby je mohli hrát hráči. Najdete tady goblina, gobra, kobolda, orka, skuruta a juanty. Takže tyhle všechny tady mají svoje hodnoty. Pokud byste chtěli, aby je vaši hráči jako PJové, nebo pokud byste jako hráč chtěli hrát, tady k tomu jsou pravidla. A potom máme ještě Mordekainovi a ten nám přidává rasu Gitu a můžete si vybrat podraz Gityanky anebo Gitzerai. Takže další rasa k dispozici. Tak, to by bylo všechno z těch základních příruček. Není toho málo, je toho hodně, ale ještě nekončíme. Jsme tak v polovině. Protože vycházejí od Wizardu další materiály, které já jsem prošel a prozradím vám, co kde najdete. Vychází, nebo vyšel a většinu těch různě najdete ke stažení, i zadarmo legálně. Elemental Evil Player's Companion, což je takový doplněk k princům apokalypsy. A tam najdete rasy Arakora, znova tam je hlubinej gnom, jak jsem o tom mluvil, že se ještě někde objeví. A pak tam máme Genasiho, který ještě může být 4 různých elementů. A potom Goliáše, který se nám už jednou objevil ve Volovi. Takže komplet nový rasy tady jsou hlavně Arakora a Genasi, elementálové. Tak, potom vyšlo Guildmaster's Guide to Ravnica, já tu příručku nemám. Je to v podstatě průvodce po Ravnice a tam je několik nových ras a některý z nich vyšly i v samostatných doplňcích v takzvaný Unearthed Arcana, což je nadpozemská mystika, by se to dalo přeložit. To jsou články, které vycházejí na stránkách Dungeons and Dragons a často tam nabízejí nový rasy, nový subklasy pro povolání a spoustu nových doplňujících pravidel. Často to jsou jenom testovaný materiály, že vám to dají k dispozici, hráči to otestujou, napíšou nějakou zpětnou vazbu a oni to potom upravějí, vylepšejí a vydají to v nějaký oficiální příručce potom už jako hotový. Ať už povolání nebo rasu. Tak a co se týká těch ras, tak teda v Guildmaster's Guide to Ravnica najdete Loxodona, Simika, Vedalkena, Kentaura a Minotaura. Což jsou super rasy. Pokud byste si kvůli tomu nechtěli kupovat tuhle příručku Guildmaster's to Ravnica, tak najdete právě v nadpozemské mystice rasy Ravniky,
tak tam najdete Loxodona, Simika a Vedalkena a ještě tam najdete Vyashino, který se potom do příručky zatím nedostal. A pokud byste chtěli Kentaura nebo Minotaura, tak je přímo článek nad pozemskými styky Kentauři a Minotauři. To najdete. Tak, potom vyšla příručka Eberron Rising from Last War, povstání z poslední války. A taky vyšel článek nad pozemskými styky rasy Eberronu. A tam najdete Changelinga, Kalaštára, Shiftra, který má ještě 4 další podrasy, Beasthide, Longtooth, Swiftstride a Wildhunt. To jsou nějaký prostě drsňáci z divočiny. A potom rasa Warforged, který ještě se dělí na 3 podrasy, Envoy, Juggernaut a Skirmisher. Je toho hodně. A ještě pořád nekončíme. Máme tady teda Guildmasters tu Ravnica, potom rasy Eberronu a pod tím vším ještě vyšla samotná nadpozemská arkana nebo mystika pro elfí podrasy, kde kromě mořského elfa a Shadar Kai, který jsme viděli už tady v Mordekainovi, tak si tam můžete vybrat Avariela, což je okřídlený elf. Dokonce už tady v Mečovým pobřežím se o něm zmiňují jako o nějakém mýtu a legendě, ale že něco takového existovalo. Tak elfí podrasy vám nabízejí možnost si za něj zahrát. A potom Grugacha. Tam nevím úplně o co jde, ale je to rasa elfů, která pochází ze světa Greyhawk. Ale je k dispozici. Tak a potom 2 poslední balíčky, o kterých budu mluvit, to jsou 2 speciální balíčky, které vyšly k dobrodružství Tomb of Annihilation. A tam je želvý balíček, Turtle Package, kde je rasa Turtle, želvák, do češtiny přeložený. Mimochodem balíček, který je teďka čerstvě přeložený na D20, takže ho tam najdete. A za mě to je velmi zajímavá rasa, je super. Hodně vám bude připomínat třeba želvy ninja nebo něco takového. Nicméně i Wizardi si myslím, že s ní do budoucna počítají, že by z ní bylo něco lepšího, protože vyšly tyhle ty příručky pro Young Adventures, pro mladý dobrodruhy, recenzovat jí budu brzo, takže tam najdete podrobnější popis, ale tady například mají rozepsaný rasy, za který v D&Dčku můžete hrát, a tady pro mladý nejenom, že tam mají všechny rasy ze základní příručky, ale přidali tam právě i Kenku, Tabaxi a Tortla, želváka. Takže tyhle 3 rasy jim přišly taky zajímavý, stejně jako mě. Takže rozhodně stojí za to se na něj podívat. A potom tady mám ještě jeden balíček, One Grunk Above. A tam je rasa Grunk. Grunk, nějaký ropušák nebo něco takového. Kromě tohodle najdete spoustu dalších balíčků a materiálů neoficiálních. Najdete je na Dungeon Masters Guild, kde se dají, některý tam jsou zadarmo, některý tam jsou zaplať co chceš, některý tam jsou potom za poplatek a tam různý DMové cpou svoje varianty, svoje materiály a vy si můžete vybírat. A to je asi všechno. To je v rychlosti projítý všechny rasy, který já jsem dohledal, který mám k dispozici, za který se dá hrát, abyste furt netočili elfa, hobita a trpaslíka dokola. Takže myslím, že to je velmi široká nabídka. Kromě teda základních příruček, o kterých jsem mluvil, tak tady jsou teda ty nadpozemské mystiky k dispozici. Pozor, ta kvalita je tam taková nevyvážená, nevybalancovaná. Jsou to testovací materiály, takže s tím musíte počítat, že vám to třeba trošku naruší rovnováhu, protože potom ty upravený, vyladěný vycházejí v těch oficiálních příručkách. Tak jo, to je co se týká ras všechno, potom postupně budu třeba brát některý konkrétně, rozebírat elfy, výhody, nevýhody, tieflingy a to až v dalších tahácích, ale až někdy časem. Příště bych se chtěl podívat na povolání a potom začnu probírat ty konkrétní pravidla. Mám připravený jeden díl na zdatnostní bonus, který jste chtěli vidět, jak funguje. Jeden tam je určitě na magii, jak funguje, jeden tam bude rozdíly mezi čarodějem, černoknižníkem a kouzelníkem. Je toho spousta, máte se na co těšit. Takže se uvidíme příště.